Dobrý den, tady je Markéta Bumbálková a Látkovky.cz. Dnes bych vám chtěla představit systém Grovia, hybridní systém plenek, neboli Snap-in-One SIO, jak je známe u nás. Chtěla bych vám představit svrchní kalhotky, 2 varianty a potom 4 varianty savých jader od Grovii. Svrchní kalhotky můžete mít na zapínání buď na suchý zip. Suchý zip je trošku jiný, než jak ho známe. Po celé šířce je možné přiložit a suchá se hodně jemně, a nebo můžete mít variantu na patentky. Jedna řada. Oboje varianty jsou jednovelikostní a zmenšují se na bříšku klasicky pomocí 3x3 řad patentek. Uvnitř je potom patentka na přední a na zadní části pro nacvaknutí savého jádra. Sama preferuji u Grovii zapínání na patentky, protože se dobře zapíná i na batole ve stoje. Plenka je hodně štíhlá, má hodně štíhlý rozkrok a docela dobře do ní jdou i čtvercové plenky narovno, případně více vrstevné. Co se týká savých jader, tak Grovia nabízí 4 možnosti. 3 možnosti jsou prací a 4. možnost je savé jádro na jedno použití. Všechna savá jádra Grovia jsou tvarovaná, mají patentku v zadní i v přední části, tak aby mohly být nacvaknuty na svrchní kalhotky. Mají lemy, jemné lemy kolem nožiček, tak aby vše, co v plence má být v plence, i zůstalo. Jsou naprosto kompaktní, takže i když to vypadá, že jsou jako oddělené, tak jsou sešité, nikde se nic nerozpadá. To sama osobně považuji za hlavní devizu a zároveň i nevýhodu Grovii, podle toho, z jaké strany se na to díváme. Mně velice vyhovuje, že nemusím nic skládat, že se při nasazování na miminko plenka nějak nerozpadá, ale má to tu nevýhodu, že už savost je daná, v podstatě nelze nic moc extra přidávat, dá se přidat teda vkládačka, ale ztrácíme tím tu výhodu kompaktnosti a tato plenka pojme v podstatě jedno vyčůrání batolete. Nelze od ní čekat, že bude 3 hodiny sát cokoliv. Pojme zhruba těch 250 až 300 ml a víc od ní opravdu očekávat nemůžeme. Takže první možnost, kterou mám Grovia nabízí, je 100% biobavlna. Savé jádro je tvořeno 5 vrstvami jemné biobavlny a 1 vrstvou nepromokavého, ale prodyšného polyuretanu, to je na té spodní straně. Tato vrstva pak zabraňuje pronikání vlhkosti na svrchní kalhotky a umožňuje měnit pouze savé jádro, takže svrchní kalhotky není potřeba brát po každém použití. A jak jsme si ukazovali, tak na stranách jsou pružné biobavlněné lemy k zabránění úniku stolice. Další variantou je savé jádro No Prep, které stačí jednou vybrat a je hned připraveno k použití. Není potřeba nějak zvyšovat savost. No Prep savé jádro je tvořeno 4 vrstvami mikrofroté a 1 vrstvou jemného mikroflísu pro pocit suchého zadečku. Vrstva mikroflísu je samozřejmě na straně ke kůži. Mikrofroté vidíte tady z vnitřní strany. Na straně ke svrchním kalhotkám je potom zase prodyšný polyuretan. Savé jádro No Prep velice rychle schne. Třetí možnost savého jádra je savé jádro Grovia Stay Dry, které je tvořené 4 vrstvami konopí a biobavlny v poměru 55% konopí a 45% biobavlny. Tento materiál je velice savý, přitom tenký, a potom na straně směrem k pokožce je jemný mikroflís pro pocit sucha na zadečku. Na straně k plence opět nepromokavý polyuretan. Křidílka jsou z jemného mikroflísu. A 4. možností, které Grovia nabízí ke svému hybridnímu systému, jsou jednorázová savá jádra, kdy je vnitřní vrstva vyrobená z velmi jemného materiálu Ingeno, což je netkaná textilie na bázi kukuřičného škrobu. Savé jádro je vyrobené z dřevěné buničiny a obsahuje pouze minimální množství absorpčního gelu.
Plenka je neparfémovaná, nijak nezapáchá a má také vnitřní lemy a na zadní straně je lepítko, kterým plenku přichytíte do svrchních kalhotek. Tyto savá jádra můžete používat samozřejmě i libovolně do jiných svrchních kalhotek.